Já to si jdu. Já si jdu. Je hodně. Je hodně hodně, druhá. Ano, druhá. A tady to, co se mu dráží. Tady dále nahoře. Tak to se tady nebe, tak. Lidi, je to hezký. Moc mi to líbí a když se vám také líbí, to dávajte díky mě ražděrům, komentáři, like, odběj. A já se pojďám už tady. Tady jak je voda. No a tam je, no, dva ještě. A tady byla první rybička. No a tam jde plát do karima. Tak se mi tady, určitě se mi dělá, že se mi dělá, že za to budu tady zkuskat, určitě se mi dělá, že se mi dělá. Když jsem za to byl sedět subscribe a záležit subscribe. Já, čiš, čau. Subscribe, víte se, čiš za to. Paskále. Je. Ježiši, to dvě tam jsou. Jo, tam, hej. Jen tam plavu, no a tam plave ryba. To je velká, no. To je velká. Ryba jedna. Tak lidi, ročně jsem lidi aražem, tak se mi tady díču za to bůz. Dobrý? Jo. Jo? Že se díču za to bůz.